Největší přínos této značky pro naši firmu je víceméně v tom, že máme od společnosti Kvalitní firma zpětné reference, zpětný odkaz od zákazníků o spokojenosti s naší firmou. To znamená, máme přímý kontakt, víme přímo, jestli jsou zákazníci spokojení s naší firmou nebo nejsou. Určitě bychom měli vybírat hlavou a nechat si poradit od specializované firmy. Jde o to, že je na trhu spousta firm, které se neprávě označují jako autorizované. Díky tomu jsem i rád, že máme značku Kvalitní firma, kdy zákazníkovi opravdu můžeme ukázat, že jsme ta kvalitní firma a že jsme přínosem pro český trh i pro toho zákazníka konečného. Novinky v sortimentu pro letošní rok. Inovované topení pro rodinné domy, jak pro bungalovy, tak pro rodinné domy patrové. Přinášíme neustále inovace v systému podlahového vytápění, v úsporách energie a tak dále. Takže novinky pro letošní veletrh, kterou představuje naše firma, je mobilní SOS kotel. Je to kotel pojízdný, to znamená vhodný pro topenářské firmy, pro servisní techniky, případně pro lidi, kteří mají nouzi, v případě poruchy kotle, nedodání jinou montážní firmou tepelného zdroje. V tom případě my jsme schopni přijet, nebo topenářská firma, kotel zapůjčíme, připojíme k systému, necháme běžet systém. V případě, že už bude vyřešen nový tepelný zdroj, kotel odpojíme, odvezeme zpátky. Je to inovace, kterou v současné době žádná firma nenabízí. Tím pádem jsme schopni reagovat i na případy, kdy opravdu ten člověk je v nouzi a jsme mu schopni tímto produktem pomoci. A druhá novinka pro letošní rok je kompaktní stanice, ve které jsme skloubili všechny tři součásti kotelny. Je to mobilní elektrokotel, je tam rozdělač pro podlahové vytápění a zároveň je tam expanzní nádoba. Je to sestava, která je určena pro rodinné domy, pro bungalovy, kdy lidé bojují s prostorem a nemůžou umístit zvlášť kotel, zvlášť rozdělovač, proto máme všechno v jedné jediné skříni, která se umístí do technické místnosti nebo případně někam na chodbu a obsahuje všechny tyto tři části. Vy se společnosti přinášíte teplo do rodinných domů, komfortní teplo, samozřejmě ekologicky přístupné a za co nejlepší peníze.